Pan Odvárka je tady. Jste za kamerou, prosím vám, uhněte, ať na něj vidím, no. Je, tak se podíváme. Prosím vás, dneska máme speciální věc. To možná znáte, to jsou takový ty nákresy pro pojišťovnu, když se vám stane dopravní nehoda, tak se má zakreslit, jak se stala a jak to probíhalo. Tak tyhle se nám zdají výborný. Tak tohle je nákres číslo 1. Paní nejdřív při snaze zaparkovat nabořila auto číslo 2. Tam to vidíte. Pak auto číslo 1. To je to vlevo nahoře. Když pochopila, že se na vybrané místo nevejde, snažila se zaparkovat v mezeře vedle mého vozu číslo 3. Přitom ale nacouvala do vozu číslo 4. Vystoupil jsem z vozu a chtěl paní navést, jenže ona si spletla rychlosti a přimáčkla mě k vozu. Při vystupování z auta mě pak udeřila dveřmi do hlavy, víc už si nepamatuji. To je jako... Pak tady máme nákres číslo 2, prosím. To sledujte od zdola nahoru. Jednička dole. Tady jsem se vyhnula zajíci, který vběhl do silnice. Dvojka, narazila jsem do protijedoucího auta. Tady je ten zajíc, tady je protijedoucí auto. Trojka, auto v protisměru. Mě tak rozhodilo, že se místo brzdy šlápla na plyn a narazila do auta přede mnou. A nejlepší je poznámka 4 tady. Nejvíc mě ale mrzí, že zajíce potom přijelo auto v protisměru. Tak jsem ho mohla přijet rovnou a nemusela jsem mít škodu na vozidle. Tak. Tohle je takový mýtů příběh. Projížděl jsem kolem chatky, když jsem si všiml, že se před ní opaluje krásná slečna. Lehce jsem přibrzdil, abych si mohl dotyčnout důkladně prohlédnout. V zápětí jsem narazil do vozu přede mnou, jehož řidič zpomalil ze stejného důvodu, akorát trochu víc. Podle policistů se na tomto úseku podobné nehody stávají poměrně často. Fotografii slečny pro ilustraci přikládám též. A tohle je čtvrtý, tenhle je výborný, ten poslední. Když jsem přijížděl domů, vjel jsem omylem do jiného dvora a naboural do stromu, protože doma ho na tomto místě nemáme. Tak, to by bylo všechno.